Hejtmanka Petra Pecková spolu s radními Středočeského kraje opět vyrazila do regionů. Tentokrát zavítala do města Kolín, kde ji opět čekala návštěva hned několika míst. První zastávkou byla společnost Spel. Naše firma se zabývá řízením technologických procesů, průmyslovou automatizací a výrobou strojů a jednoučelových zařízení. Já si myslím, že je strašně zajímavé, aby jsme my jako představitelé kraje viděli, jaký obrovský potenciál je v privátní sféře v kraji, protože ty firmy, které máme ve Středočeském kraji, jsou úžasné. Jsou v mnoha ohledech lídry, ale nejenom v regionu a nejenom v České republice, ale třeba i v Evropě v tom svém oboru. V rámci programu nechyběla ani návštěva jedné z kolínských škol. Konkrétně se jednalo o Střední průmyslovou školu strojírenskou. Ta je jednou z nejstarších odborných škol ve Středočeském kraji a letos oslaví 150. výročí svého založení. Zástupci kraje měli v rámci návštěvy možnost mimo jiné i zasednout do studentských lavic a něco se přiučit. Bylo to úžasné, vyráběli jsme tam ze studenty, sami jsme si to zkusili vlastně z obrázku 3D model, který pak se následně vytiskne na 3D tiskárně a my jsme se ho dokonce nažehlili na tričko a odešli jsme se s tím dárkem domů. My takovéhle workshopy, které teďka představujeme, tak máme připravený pro základní školy. My chceme ukázat těm dětem, že strojařina může být krásná, jednoduchá, čistá a že by je to mohlo bavit. Další zastávkou byla oblastní nemocnice Kolín, kde vedení kraje čekala i prohlídka vybraných oddělení. Poté následovala návštěva kolínské radnice. Spolupráce se Středočeským krajem je na velmi dobré úrovni a rozhodně na mnohem lepší úrovni, než bývala dříve. A já jsem rád, že si můžeme tady projít, ať už podniky nebo radnici, podiskutovat s občany, podívat se do nemocnice a říct si, co nás trápí a kde si vzájemně, jak Kolín kraj, tak kraj Kolínu můžeme pomoct. Výjezd hejtmanky Českého kraje byl jako už tradičně zakončen setkáním se starosty okolních obcí a poté i se samotnými občany regionu. Dagmar Kopečková, Televize Praha.